500 listnatých stromů vysadí technické služby do konce měsíce listopadu na desítkách různých míst v krajském městě. Většinou tím nahradí dříve pokácané, staré, oslabené a také nemocné stromy. Nové stromy byly osázeny například i na ulici Jiřího Purkyně. Ten javor vlastně v této ulici nahrazuje svitel latnatý, Kelroytheria paniculata, což je strom menšího vzrůstu, takové vzdušné korunky s tím, že tvar je vejčitý, v pozdním věku až mírně převísající, takový deštníkovitý, takže vyhovuje zhruba velikosti této ulice. A zvláštnost tohoto stromu spočívá v tom, že kvete v období poloviny léta, zhruba v polovině července. Výsadbu stromů městští zahradníci zahájili už koncem října. Sázet se dá vlastně až do zámrzu v omezené míře. Teoreticky by se dalo sázet i v období mrazu. V každém případě nějaké přímrazky vůbec nevadí při těch výsadbách. Při podzimní výsadbě správci zeleně rovněž napravují škody po vandalech. Podle Daniela Jeřábka je tento nešvar častý i v Hradci Králové, kdy každoročně vandalové vyvrátí nebo zlomí několik stromů. Jejich terčem bývají často právě nově vysázené stromy.